Servus a vítejte. Požadovaná levelová úroveň, nový hlavní mise, se nebezpečně začíná blížit mý dosažený úrovni. Co z toho vyplývá? Že budu muset nejspíš nějaký vedlejší úkol. A co vyplývá z tohohle? Že jsem v píči, pokud narazím na nějakýho bose, který ho už jsem sejmul. No nic, jdem si pokecat. Bla, bla, bla. Díky. Jo, děkuji mi, že jsem přišel. Super. Bla, bla, bla. Anjin-sama, kočira o omoči kudasai. Jestli si můžeš vzít tohle. Díky. Díky. A... Ima de koso kajou na Ari-sama desu ga. Cože? Katsute no kami no gosasho. Izukoka ni jaharai no chikara ga nokotte oru yamu shiremasenu. Mitsuke daseba, kitto Anjin-sama no tasuke to narimashou. Je tady nějaký... hnusný. Co to bylo? Je tady nějaký hnusný zlo. Ale já mám svůj... Ne, počkej. Tady to jsem chtěl. Ale já mám svoji super bouchačku. Kurva! Dupr! Aha. Kurva, vole. To ne, ale já jsem tam měl mili... Ej, děláte si ze mě pi... Ten ču... No to ne, vole. Hej, to není... Pejsku, pojď sem. Počkat. Počkat. Hej, ty kreténe. Dobrý, tak co potřebujeme, respektive, počkat, já mám 17 600. Co to pi... Co to je za sejraj? Ty kreténe. Ty debilní hovno, vole, co seš zač, ty píčusy? Ou. Ou, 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 ou. Vypadni! Tak, kolik... Kolik mám? Nějakých 17 tisíc. Kolik potřebuji na to? Tak já to zkusím. Hele, tady jsem něco zapomněl. Hele, proč jsi tady byl schovaný za tím? Počkat, tyva, tady ten nohom. Já tohle rozseknu a dostanu úplný hovno. Tak moment, já potřebuji tady... Počkat, vzal jsem to všechno. Za prvý kolik potřebuji? Já si myslím, že 23 tisíc. Jo. 23 tisíc, ty vole. A tady, co můžu rozdělat? Vole, hovno? Hovno? Ty vole, jsem fakt všechno rozdělal, ty vole. Tady nějaký fire amulet, no, tak to nevím, vole. To, Fujin amulet. Jo, helmet, ne amulet. Tady vymýšlím. Počkat, 77, 87, 77, takže pár stovek, ty vole, dostanu, vole. Do hajzlu, vole, tak to je v prdeli, protože tady, hej, můžu tady něco najít? Jdu prčit! Ty kreténe, tak zkusíme tady sejmout tady ty pošuky. Díky, ty debile, vole. Budeš čumět, co? Tak, super, vezmem. Tady otevřu, otevři tu bednu, vole. Ale co jsem to vzal? Co jsem to vzal? Bouchačku kanon. Hele, 152, tak moment, já potřebuji tady. A tenhle ten. Beru. To si píš, tak tenhle rozseká. Počkat, co mám ještě? Tady jsem něco vzal. 103. Ty vole! Tak to ty. Super trooper. Hele, kreténe. Pozdě. Ty debile. Ty debilní hovno, vole. Kolik mám tady? Respektive, kolik mám? Hej, ty debile. Ty kreténe.
Tak, 19 tisíc. Potřebuji 4 tisíce někdy sehnat, vole, do prčic. Tady asi neseženu, kurva. Tak díky. Moment, kolik mi dávají tam ty? Počkat, 19 177, OK, zkusíme to. Čus, kreténe. Ty debil! Vy jste čuráci, vole! A, seš mrtvej, blbečku. Tak, díky. Tady, počkat, kolik se... Ty vole! 19 000... Dobrý. Hele, tady něco... Ty vole, jak já se tam ale dostanu do prdele, respektive jak já se pak dostanu zpátky, ty vole. To se mi úplně nechce. Tak pojď, blbečku. Ale no tak. Díky. Tak, super. A teď. Jo, tamhle asi. Tak jo, co pak tady máme? OK, blbost. Jo, aha. Aha, tak jo, no. Počkat, tady odsud jsem přišel, ne? Tam asi nic nebude. Takže počkat, já mám 20 tisíc. Ty vole, to je ale... Ty vole, po tisícovce, jo? Počkat, tady můžu teda vyhodit... Ale tady to rozebe... Ty vole, to je za stovku, ty vole. Co až kozy, ne? Co jsem tady našel? Tohle ještě. Tohle můžu roz... Ty vole, 400! To je v pytli. Počkat, tady mám... Drop rate... Ty vole, plus 7 do... Ne, vole, beru, vole, jo, vole, vypadni. A to je všechno, co můžu vzít. Super, ty vole, takže zase 2000. Ty vole, takže ještě jako 3 výpravy, jo, tady potřebuji udělat. Do prčic, vole. Hele, nechce se mi... Tak, vypadni, blbečku, díky. Ale, píču. Počkej, vem to. Co jsem to vzal, nevím. Ty kreténe. Dobrý, díky, berem. Ale, píču, šišky. Ty jsi debil. Patem! Ty jsi dement, ne? Tak jo, díky. Tenhle ten kretén, co bude dělat? Tak, díky, tady jsem zase našel něco, takže super, 20. Tyhle potřebuji ještě tisícovku, ty vole. Tak, hned se tam vydám. Dojedu ještě tady to. Dojedu ještě tohle, tady mám nějakou bouchačku, co jsem našel, nebo... Ne, tady, hele, 59, ty vole, celkem dobrý. Ale kašlu na ně. Jo, jasný, berem. Takže potřebuju už jenom jednou. Jedna výpravička tamhle. Vylevlíme. To je kokot. Tak, děkuju. Díky, beru, nevím sice k čemu, nebo co to je, ale... Jsi dement. Tak, díky. Ty jsi debil. Ty debile! To je kokot! Tak, děkuji. Máme 23 tisíc, dobrý, tak tady tu stovečku si necháme, nebo respektive tu klidně obětuju. A těch 17 tisíc mi obětovat nechtělo, takže... Kam to dáme, ty vole, jestli do síly, do života, ty vole, to úplně nevím. Že tady mi to, ty vole, zvedne jenom život, což, ty vole, jako není špatný, ale... Hele, a tak o jednu, to je slušný, takže buď to tohle, takže zatím tohle vede. 15-1-1, no tak vede tohle. Čty tupi...
Jeden na sílu. Ty vole, jo, ty vole, ten skill taky není špatný, ty vole, ne, jdeme na sílu. Jako do 4. No, hele, kočko, máme 43 level. Tak. A jdem to zkusit, do prčejc, vole, zase plpě prsty mám. Tak, jdem to zkusit. Jdeme to zkusit. Tak. Haló. Počkej, dej to sem. Ty kreténe! Proč je tam něco, co se vytlo ten celý najít? Hnusnej. Hej, moment, můžu jít tady dál? Dupr! Ty blbčo! Kamiga jadoru konošima ga nan toiru arisama. Počkat, ne, já musím... Moment, ale tady... Nějaká cestička. Dobrý, netrefil blbečku. Joha. Dupr! To je kreten! On si tady spí, ty vole! Ty píču si vyjebanej. Ty jde. Do pičic! Takhle sem je! Pozor. Tak, dobrý. Sice jdu úplně na druhou stranu. Ty si myslíš, že jsem tě neviděl? Ty vole, upadla mu hlava. Byl moc starý. Tak. Já, ty vole, proč jsou tady nějaký tři tečky, ty vole, nebo... To prčic. Ty kreténe! Ty vole, tady to se mi nelíbí. Díky, blbečku. Ty vole, tohle je v prdeli. Do prčic, ty si kreten! Dobrý, já se nabumbám. Elixírek, super, berem elixírek. Počkat, co to je tady za bouchačku, ty vole, beru? Hej, proč já... Moment. Haleme se. Ne, tak to není to, co si myslím, že to je. To si myslím, že je to prdele! Co se říká v takových chvílích? Kurva! Do prdele! Hej, já nevím... Hej, ty pičusi! Hej, počkej! Moment, já nevím, jestli... Do prdele! Jdi do hajzlu, pičusi! Co to kurva pi... Okej. Okay. Vůbec nevím, co mám dělat, ty vole. První věc, co udělám asi nejspíš, je, že pak nějak najdu... Počkat, kolik jsem tam ztratil? To piči, čuráku! Díky, blbečku. Tak... Proč jsem nešel? Počkat, nemůžu? Jdi do hejzlu, kreténe. Jdi do prdele! Počkat, zkusíme to teda? Jdi teda prdele! Já se pobliju! Jaký prkínko posraní tam chybí, do prdele, vole. Tak to zkusíme, hlavně, hele, jako, ono je to jedno, já si tady jako projdu tohle několikrát. Ty tady prostě nemůžeš, vole, udělat chybu, tady nemůžeš šlápnout vedle, ty vole. Do prdele, to je kokot! Ty sračko, vole. Dává dost, ty vole, pít. Do pí... Ty kráso, vole! Já to prcám! OK, nevadí, v klidu. Já se potřebuji dostat tam, k tomu místu, kde byl ten pošuk, vole. Takže moment, za prvý... Ale ne, nebudem to vymýšlet.
Tak dělej, střílej ty kreténe. No ty jsi debil. Počkat, ale já jsem... Jdi do hajzlu! Jdi do hajzlu, piču si. Tak seš kokot, jdi do... Říkám, jdi do prdele! No to mi je hovnu, protože mám úplný pí... Hej, moment! Pojď sem, blbečku! Ty debile! Počkat, vole. Hej, moment! Tak seš debil. Dobrý. Co mi... Hej, co jsi mi dal, ty vole? Bouchačku novou? Ty vole, to je hovno. Tak jsi mi musel dát nový kaťata. Dal mi nový kaťata, super. Díky, beru. Co to tamhle je? Hej, nech to bejt! Ty jsi kokot! Tak seš debil! Jdi už hajzlu. OK, tak nic, to šlo tebe. Díky, Hugušumi. Nevím, co mi tady dal. Co to? To je amulet. Super, měl bych si to možná číst, abych tak nějak věděl. Dupr! Vedle, blbečku! On mu fakt, ty vole, oni jim fakt padej hlavy, ty vole! Tak, co tady máme? To je všechno. Dobrá, vypadá to... Vypadá to teda, že tady už jsem to... Počkat, já si dám elixírek. Elixírek a jdem se podívat... Moment, není tady zase nějaká tady... DUPR! Já se poseru. Já se fakt poseru, vole. Kolik jsem měl bodíků, ty vole? No nic, ale budu muset, ty vole, tady dávat pozor na to, ty vole, do píči, to je vohovně, vole. Do píči! Ej, sraš mě, ty sračko. Kolik jsem měl? 2000, ty vole, jako najít 20 nebo získat 25 tisíc, ty vole. Nebo 24 nebo kolik tam je, ty vole, to bude hodně těžký. Ale sorry, blbečku, nemáš se tady válet, jak kokot, vole, jdi do hajzlu. Oh. Ty sračko vyjebaná! To je jak... Vajny v CSku, za rohem čeká, ty vole. Nebo všichni ostatní, vole. Hej, krete... Počkej, moment, potřebujeme, najdem si tady klidný místečko, ne? Ty sračko! Já jsem řekl klidný místečko, blbečku, vole, tak si koukej, vole, jít do prdele, dát zpátečku, píčo. OK, počkej, dáme si zase klidný místečko a zkusíme. Ježíš Maria, vole, kam jsi spadnul? Ty jsi debil, proč pa... Moment, já potřebuju počkat, nebudu tady mít někde nějaký. Tady nic, vole. Tady prázdno, tady nic. No, radši se nebudu pokoušet. Hej, moment, dupr! Ty vás se povleju! Tak to nebylo... Hej, doprčic! Moment, tebe sejmu, píču si. Počkej, tam nejdu, vole. Já se tady chci porozhlídnout, jestli tady náhodou třeba není... Dupíč! Ty jsi píč! Ty vole, já jsem ale posral! Hej, vypadni! To je vyjebanec, vole! Ty pičo, tak teď jsem se fakt ale posral! Huh! Dej si pitíčko, elixírek. Tak, sejmem ho. Jestli tady někde najdu nějaký ten, vole, tak to nebude takový problém. Dobrý, v klidu, ale ty vás jsem fakt jako... No, nevím, jestli jako, je to dost. Hele, tady mám nějaký, ty vole, truhličku jsem tam nechal, ty vole, to bych tam nechal truhličku, ale to se nesmí nechcát. Tak, nějaký talisman další, vole. Máme tady někde?
Tamhle se mi úplně nechce, ty vole, to vypadá tak jako strouchní ve výše, že tam stačí, vole, když tam spadne lístek, vole, seš piči. Jo, tady toho sejmu. Hej, kreténe! Ty debile! Já už se nebojím! Ty debile! Hej, tak seš piču zjebanej, mrtko zasrano! Do piče, to je kokot. Já myslel, že ho dám, ty vole. On hovno. Do piči. Tak jo, tady ale opatrně, protože ty bodíky bych chtěl jako zpátky, vole. OK. Ty bodíky bych chtěl zpátky. Střílej, blbečku. Nenechám se cejmout, vole, kreténe. Vyjebaj! Díky. Tak, co je tady to za sračku? Ty pičusy! Ty co tady vymýšlíš? Dobrý, pěkný. Počkat, co je tady? Tak, jak jsme na tom? Šestovek! Jako za tohle... To není dobrý. Do prči. Fajný, vylez. Já vím, že tam seš, blbečku. Tak seš debil. Ti do prdele. Tak, díky. Tohle si beru. Tak, já potřebuju... Tyve, tamhle něco. Nejdřív ale vezmu tohle. Pojď sem, kreténe. Do píči. Toho hejzlu, tyvo, neměl bych tady možná. A konec. Ha, kretén. Ne? Nepadej tam, ty kreténe. Tamhle jsou mý bodíky. Já říkám, nevím, kolik jsem jich měl. 2000, takže 7. Celkem 5, vole, to je slušný. Ale do prdele, vole. Nějaký lepší, ty vole. Ty čuráku! Tak seš debil. Hej, ty veter má fakt jako ale... On je silnější, ty vole, píčus. No tak, ale, teď jsem tě sejmul, ty zmrdé! Tak. Nějaký silnější, ty vole, píčus. Nemáchej tady tou bouchačkou, ty kreténe, vole! Tak, jdu do píčusy, díky! Kolik? 8,5, ty vole. Se mi taky nechce úplně jako ztrácet tohleto, ty vole. Jako do těch dveří. Do těch dveří nejdu, kurva, vole. Já se potřebuji dostat tamhle dál, vole. Já vím, že tam je... Hej, nemám tady... Hej, co je to tady? Se mi úplně nechce, ty vole. Nemám tady někde, ty vole, nějaký oltář do prd... Do hojzu! Tamhle něco vyskočilo. Jo, tady! To je kreten. Co tady ta piče, vole? Hej, můžeš tady... Hej, proč tady není žádný oltář do prdele? Zajímavé. Hej, mě se tady jako nechce v pole pochodu. Dobrý, ty jsi čurák. Do prdele, vypadni. Tak seš piča. Hej, to... Tak, pojď, blbečku. Díky. Tak, co pak jsi mi dal? Hele, nějaký armor, ty vole, tak ten si podívám. Počkat, nemám tam nějakou novou bouchačku. 105. Taková sračka, vole. 107. Berem. 50. Tohle je lepší. 8. Ho! Oh!
Proč jsem to nevzal? Dřív? Hej, můžete tady ty vole kreténi? Hej vole, vůbec nevím. Já tady nevidím nějak jako... Počkat, co tady mám za ten červený bodík, ty vole? Jestli jako se mám nějak jako... Nebo jestli to je... Počkat, tady je nějaká trůlička, ty vole. Kdy taky vynechal. Tak, další armor. Ty vole, 10 000, kurva, docela slušný, ale ty vole... Já už nevím, kam jsem ty vole vlezl, nebo respektive kam jsem šel. Tak, vem to. Ne. Počkat. O, ty vole. Nechce se mi do toho. Počkat, tamhle něco je. Ty vole, asi úplně nechci. Jo, tady můžu... Do pr... Ti to hajzlu, ty sračko mi jebaná! No tam jsou... Ty čuráčku. No, tak to jsou píči. Dej si, ty vole... Já už nemám! Kurva, já musím zpátky, ty vole, do prdele! Počkat, tady můžu? Jo, vem to. Nevím, co jsem vzal, ale to nevadí. Ty vole, proč tady není žádná, vole, posraná... Proč tady není žádný posraný ten, ty vole? Počkat, tady, jo, to zase vyskočí nějaká sračka, vole. Hele, já mám nápad. Já mám... No, nevím, jestli dobrý, vole, ale... Jo, jdeme zpátky. Dupi! Tam jsem nešel. Moment. Tak pozor. Takže kolik? 10 000, ty vole, Kolik potřebujeme na to, na nový level? ...24, ty vole, mám tady něco. Hele, 190 vyhazuju. Díky. To byl další elixírek, super. Tak, 101. Ale tohle nechci, vole. Nějaký rukavičky berem. Tak, kalhoty. Tyhle dáme pryč, díky. Botky nemám, no. Ty vole, 11 000, ty vole, to je v prdeli. Tak, počkat. Takže jdem to zkusit, ale já potřebuji, ty vole, do prdele, já potřebuji se dostat... Já nechci, ty vole, jako s 10 tisícem, nebo s 11, ty vole, jít. Tak, pojď, blbečku, na tebe už mám recept. Díky. No tak, vem to. Tak, a jdeme. Teďkon se teda půjdeme. Tímhle směrem. Oh. Dupr! Ty vole! Tak, děkuji. Ty vole, další bo... Něco lepšího. Tamhle taky nějaká pičovina. Hele, helmička. Lepší helmička. Sense enemies. Co dává? Toughness, damage reduction. Beru, vole. Tak, tamhle nějaká pičovina. Hej, kreténe! Dobrá, díky. Teď to rozsekám, vezmu si tohohle toho pošuka malýho, mrňavýho. Hej, ty kreténe! Ty sajrajte jeden vyjebanej! Nesr mě, ty vole! Ne. Ty vole, bych chtěl ale najít do prdele, vole, nějaký nový oltářiček, ty vole, do prčic. Tak, open. Hej.
Ale rozsekal jsem asi vázy z dynastie Ming. Dupr! Ty seš kokot, vole, ale jdi už do hajzlu! Ty seš debile! Ty jsi píčus, ty vole! Já se tam rozmáchne, ty vole, já jsem uhýbal, kurva, vole, zmrde, skurvený prdžele, vole! Čurák jeden vyjebanej, desítku, ty vole, já nevím, kolik jsem tam měl, vole, za ně dostanu taky něco, ty vole, určitě. Oh. Ty seš čurák! Hej, počkej, počkej. Dobrý, no. Tak jdem dál, vole. Prdele. Počkej, já si vezmu nejdřív to svoje. Jdi do hajzu. Díky. Ty vole, další něco, ty vole. Kolik mám? 15 tisíc, ty vole, to úplně jako... OK, tak jo, tak to vezmu, až budeš mrtvej, pičusi. Víš co, kreténe? Naser si, debile. Do prčic, on se nasral! Ty debile, vole! Počkej, vem si... Hej, ty vole, on prostě nedostane ten kritický. Do piči! Víš co, seru na tebe, blbečku vyjebanej. Tak seš pičus, ty vole! Hej, prostě tohle... Je to nějaký silnější zmrt, vole. Nějaký silnější zmrt, vole, který prostě... Nejde, vole. Zase 15 tisíc, ty vole, v hajzlu, vole, do piči. Já říkám, prostě sejmu. Nějakým způsobem. Dobrý, díky. Jseš mrtvej, blbečku. Ty deb... Tak já jsem koko. Dobrý. Berem. Tak. Počkat, já si dám radši elixír. Ty vole, tože mám zase jenom tři do píče! Tak seš debil! Kurva. On za mnou nepůjde, ne? Tak daleko, vole, ten démon, vole, určitě. Jde za mnou. Ty skurvená pičo. No, vydá, vole. Počkej, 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 já jsem ho nechtěl. A, jo, no. Já bych si možná měl vzít, ty vole, pitičko. Ty vole, ale kurva! Tak seš debil! Stávej! Ty debilé, vole, tak ho sejmi! Ty mám mrdě skur... Ty seš píčus, ty vole, ty debil, ty debil, ty vole, on má takhle pí... Ach jo, vole, já to posibuju, to pětě, co posasu... Tak jo, blbečku. Tak ale... Ty debile, vole! Tak, super, máme ho tady. To je dobře, pojď sem, blbečku. Už jenom pět těch nábojů, vole. Pojď sem. Ty kreténe. No tak ale... Hej, neblbni, neblbni, kámo, neblbni. Tak seš debil. Hej, ale ty máš být mrtvej, vole. Spadni, blbečku, díky. Tak, jdem na tom toho pošuka. Na to piču se prostě musím sejmout do prdele, vole. Tak, pojď ty sračko.
Ale hovno ne, to jsem nechtěl! Prdele! Tak, super. Tak. Super. Tak pojď ty kreténe. Jseš mrtvej, blbečku. Jak to, že kurva? Ty si jdem... Hej ty pičo, to není možný! Já se pobleju, vole, to je v prdeli. Tak ještě několikrát, vole. Ach jo, ty vole, zase... A, střílej. Střílej si, jak chceš, protože to je nesor na to. Tak, hotovo. Já potřebuji tohodle toho sejmout. Do prčic. Padni, díky. Tak, dobrý. Tak, berem. Tak, super. Tak. Zkusíme to znova. Ty debile! Tak ale seš... Do prdele, je to že... Jdi do hajzlu, ty vole, kurva! Víš co, seru na tebe, píču si. Fuh. Pěkně. Tak, vezmeme si pitíčko. Kolik máme, ty vole? 18 000, to prdele, ty vole, že bych... Počkat. Tady to vezmu, Sekirku, vole. Takže zase ho... Ty vole, takže jsem tady šel jenom kvůli tomu démonovi, jo? Do prdele, vole. Děláte si ze mě, kurva... Tak, nic, ale já jdu zpátky. Já to tady, ty vole... Hele, bose jsem objevil. Což je průser. O, průser. Jak se to vezme? Ale příště se na něj podíváme. Ale teď já si jdu na farmit, aspoň na další levlík. A uvidíme se u příští epizody. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.